Elzo? Ráda sněhuláky stavíš, tak pojď si se mnou hrát. Já už ti skoro nevídám, a proč si tam, to se tě musím ptát. Jsme ještě vůbec sestry, a nebo ne, chci být s tebou na pořád. Ráda sněhuláky stavíš a mě i koulování baví. Jdi pryč, ano, no tak ne. Rukavice ti pomohou, vidíš? Co skryješ, to necítíš a nikdo nic neví. Ráda sněhuláky stavíš a skvěle jezdíš po schodech. Mně chybí, Elzo, tvoje spoleknost, už mluvím s obrazy na zaprášených zdech. Dnes paní Johanko. A je mi tady smutno, někdy mám i strach těch předlouhých minutách. Bojím se, je to čím dál silnější. Rozčilování to jen zhoršuje, uklidni se. Ne, nesahej na mě, prosím, nechci ti ublížit. Naschle za 2 týdny. Musíte odjet? Neměj strach, Elzo. Elzo, vím, že si tam vím to. Lidi se ptávají, kde jsi. Prý, ať jsem silná a já snažím se, když vím, jak blízko jsme, kdo k tobě smí. Teď máme jedna druhou, sami jsme my dvě, čeká nás spousta dnů. Ráda sněhuláky stavíš.